Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, vítám vás jménem organizátorů této přednášky Nadace Forum 2000. Než se dostaneme k hlavnímu programu, dovolte mi dvě technické poznámky. Za prvé, po skončení této přednášky, nebo po skončení té první části přednášky, jeho svatost odpoví na některé vaše otázky, které jste měli šanci napsat na ty papírky, které od vás vybírali hostesky, případně odpoví na otázky z publika. A ta druhá poznámka, jak jsem říkal, tuto přednášku pořádá Nadace Forum 2000. A činnost naší nadace je závislá na darech. Od velkých dárců, ale také ve stále větší míře od jednotlivců. Možná si všimnete, že v prostorách této arény se pohybují moji kolegové se zelenými náramky a budou vás informovat o možnostech dárcovství pro Forum 2000. Uděláte nám velkou radost, pokud si je aspoň chvilinku poslechnete. Good afternoon, ladies and gentlemen. Let me welcome you all to the public teaching given by His Holiness, which is organized by the Conference Forum 2000 Prague. At first, let me say two technical things before we start with the main program. So the first thing is to let you know that at the end of His Holiness's public lecture, there will be an opportunity to ask questions, and those of you who have already written your questions and given them to our hostesses, then that's one way, or maybe His Holiness will also ask for some questions from the audience directly. Second thing is, as you may know, this public lecture is organized by Forum 2000 Foundation, and its activities are financed from large sponsors, but also increasingly from small individual donors. And perhaps you will notice around this arena the Forum 2000 Conference and our colleagues from the Forum 2000 Conference with green bracelets who are informing about the possibilities of individual donations. So please kindly give a little bit of your time to listen to them and consider the possibility. Thank you. A teď k tomu hlavnímu dnešnímu programu. Když na přelomu let 2011-2012 odešli krátce po sobě prezident Václav Havel a bývalý ředitel nadace Olda Černý, jeho svatost nás ve svých kondolenčních dopisech povzbuzovala, aby Fórum 2000 pokračovalo ve své činnosti a ptala se nás, co může udělat pro to, aby nám v tom pomohl. Naše odpověď byla jednoduchá. My jsme napsali, vaše svatosti, přijeďte do Prahy, přijeďte co nejrychleji. Takže je pro nás velkou vzpruhou a je pro nás velkou ctí a radostí, že můžeme dnes jeho svatost v Praze přivítat. And finally, before we invite His Holiness on the stage, I would like to say the following. After the President Václav Havel and the former director of the Forum 2000, Olda Černý, passed away one shortly after another, the letters from His Holiness, the letters of condolence which have come, have repeatedly encouraged the Forum 2000 Foundation to carry on the important work of President Havel and Mr. Černý and Olda Černý. And His Holiness also asked us, how can he possibly help us in continuing carrying on? And our answer was very straightforward and simple. Please come to Prague again. Come to Prague, Your Holiness, the sooner the better. So today, being able to welcome His Holiness again in Prague is an immense pleasure for all of us and also a great encouragement for the conference. Vážení přátelé, je mu velkou ctí přivítat v Praze jeho svatost Dalaj Lamu. Thank you. Okay.
Praise the Lord. Thank you, thank you. Now sit down. I think closer. Okay. At the beginning, I would like to speak to stand. I can see better. Prvních pár slov bych rád řekl ve stoje, protože na vás lépe uvidím. Dear brothers and sisters, I am extremely happy to be here once more. Since my first visit, then Czechoslovakia, and I came on the invitation of late President Havel. So since then we become very close sort of friend. And I always describe him, inspired President, very humble. He really acting like genuine good human being. Sometimes the people who have certain sort of position, I think I myself also said there is a danger to act a little bit sort of special person. So he never shows that. He, right from the beginning, I impressed. He really showing good human being sort of nature. Humbleness. Humble. Like that. And honest. Truthful. So since then, of course, I think a few occasions I came. Then also, most probably, I'm the person who called almost, I think, last. And after our meeting, I think about 10 days, and he passed away. So, so mainly because of him, and then also many Czech friends. So I feel Czech people something very special in my heart. So indeed, I'm very happy once more here. Bratři a sestři, sestry, milí přátelé, jsem velmi šťasten, že zde mohu opět s vámi společně být. Od mé první návštěvy do České republiky, tehdy Československa, kdy jsem přijel na pozvání prezidenta Václava Havla, jsem se vrátil již mnohokrát.
Pan prezident Václav Havel se za tu dobu postupně stal mým velmi dobrým přítelem a já jsem si ho nesmírně cenil. A čím lépe jsem ho znal, tím více jsem si ho vážil, protože jsem viděl, jak stále zůstává tím stejným, upřímným, velmi skromným, velmi lidským člověkem, navzdory tomu, že získal tak vysokou funkci, stal se tak váženou a důležitou osobou. Totiž u mnoha lidí vidíme, že když najednou získají nějakou vysokou funkci, tak se jaksi promění, začnou se jednat, jako kdyby byli někým velmi důležitým nebo zvláštním. I já sám u sebe mám toto nebezpečí a může se mi to stát. Ale právě u prezidenta Václava Havla jsme jasně viděli, že jemu se to vůbec nestalo a že zůstával tím stejným, skromným a velmi lidským člověkem i jakožto prezident. Potom, když jsem přijel naposledy před 2 lety, tak vlastně 10 dní po mém odjezdu nebo po mé návštěvě prezident Václav Havel odešel. A já jsem teď opravdu přijel zase s tou myšlenkou na pozvání prezidenta Václava Havla. Je to vlastně díky němu a také díky mnoha mým dalším přátelům z České republiky, proč jsem zde opět dnes a proč jsem tak rád, že tu s vámi zase můžu být. Mám totiž pocit, že v Čechách mám mnoho přátel a že vůbec Češi jsou pro mě takový dobří přátelé. Day after tomorrow morning, I'm going to see the late Havel's small office. I ask, yes, that small office is still there. Although I'm no longer that person, but I would like to see his chair. One time, one first president of India, Dr. Rajendra Prasad. Since 56, I know him. Wonderful person. Very humble. Again, very humble. So after he passed away, I visited his home in Patna. So that something like pay my respect, my late friend. And then I always telling when Havel, about because of President Havel's university, because of that. His name, because involved. Then I always telling, I always expressing. Like myself, who know him, who respect him, who admire him. So it is our responsibility. We must carry his spirit, his good example. So not only my own generation, but must make effort to generation to generations. These good human beings, spirit, must prevail, must continue. So now I would like to sit. Oh yeah. Pozítří ráno jsem požádal o tu možnost, abych měl příležitost navštívit ten skromný domov prezidenta Václava Havla. Abych se tam mohl podívat, abych mohl vidět, jak žil, abych viděl židly, na které sedával, stůl, u kterého psal. Tímhle způsobem, abych mu vlastně mohl vzdát sám za sebe také úctu. Vlastně podobně jsem to udělal, i když zesnul první prezident Indické republiky, Rajna Prasad, který od roku 1956 byl prezidentem, tak jsem také po jeho smrti požádal, abych mohl navštívit jeho domov v Patně, ve městě Patna. A takže jsem tu příležitost také měl a byl jsem velmi vděčný za to, že takhle tímhle způsobem můžu vlastně vzdát úctu tomu zesnulému člověku.
a stejně tak tedy pozítří budu mít tuhle příležitost navštívit domov prezidenta Václava Havla. Myslím, že to mnoho z vás má podobně jako já, že kdykoliv zazní jméno prezidenta Václava Havla, tak si vlastně člověk vzpomene na ty hodnoty a na ty hodnoty, které představoval a na tu základní úctu k tomu být dobrým člověkem. A stejně tak, jako to mám já, tak to určitě má mnoho z vás a mnoho lidí na celém světě. A teď, když už tady s námi prezident Havel není, tak je o to důležitější, aby naše generace, ale nejenom naše generace, ale aby se to i předávalo generacím dalším, aby jsme si vzali za svou vlastní zodpovědnost vlastně pokračovat v tom jeho odkazu, v tom odkazu pochopení důležitosti základního lidského dobra, nebo prostě takového významu dobrého člověka pro tento svět. Now also, I am coming to participate Forum 2000. One main person, Forum 2000, also now no longer there. But just before coming here, I met the his widow. So. One, at least, so one good thing on the face of Vito, very genuine smile. So I really happy. You see, due to sad event, too much sad, too much worry, there's not much help. So unfortunate things, it happened. But then, the people, you see, who remain behind, they say, we must carry, you see, their spirit and must sort of carry their work like that. So I very much impressed. And also I think, I always, you see, talk just like, you see, one family. I never sort of concerned about formality like that. So I would like to express my appreciation to your cookie. Thank you. A vlastně od toho minulé, od mé minulé návštěvy, také kromě prezidenta Václava Havla, vlastně krátce po něm odešel také Olda Černý, ředitel Fora 2000. A já jsem těsně předtím, než jsem teď přišel na pódium, tak jsem měl příležitost se krátce setkat s jeho paní. A měl jsem velikou radost, že mám příležitost jí vidět. A také jsem měl velikou radost, že ona se hrozně veselé na mě smála. Ten úsměv byl opravdu velmi šťastný a vlastně mě také velmi rozveselil. Je to totiž důležité, že smutné věci se neustále dějí, lidé odcházejí, tomu se na světě zkrátka nevyhneme, ale potom je na nás, na těch, kdo tady zůstáváme, aby jsme dále pokračovali v tom duchu těch lidí, kteří nás opustili a v duchu radosti, pozitivity a právě jejich veselí. Takže jsem byl hrozně mě potěšil ten úsměv paní Černé a také si dovolím říci, protože já stejně vždycky takhle mluvím a připadám si, jako bych byl uprostřed vlastní rodiny a necítím se nějak formálně vázán, a tak vám také moc krát děkuji za vaše vaření. Indeed, I'm very, very happy having this sort of public talk. So firstly, I would like to express my appreciation to the organizer who organized this opportunity. And then also is a large number of people, you see, came. So I very much appreciate. Wherever I go, I always, you see, consider the talk with public. According to my own experience, basically, you see, we are same human being, mentally, emotionally, physically,
we are saved. And then also, you see, everyone want happy life. And everyone have the right to achieve happy life. And then also, we everyone, same emotion. Some destructive emotion, some positive emotions, we all have. So therefore, you see, talk. There's some common ground. So I never sort of consider myself as something special. Never. I really feel if I too much emphasis, I'm Buddhist. And I think furthermore, if I too much emphasis as a His Holiness Dalai Lama. Nonsense. We are same human being, isn't it? Perhaps at a short moment in front of you, acting like His Holiness, holy person. But then afterward, nothing special, just like same human being. So we must accept reality. That's very important. So I telling you, see, people, if I myself used to consider something very special, something very important, that actually creates yourself something like prisoner, isolate from the rest. And that also, you see, creates because of pretension and hypocrisy. So sometimes, I frankly speaking, sometimes religion, unless we seriously follow the religious sort of advice, otherwise religion also teaches us hypocrisy. Saying nice thing, doing something different, isn't it? So therefore, I always consider you as a same human being. So therefore, I also, you see, some occasion, you see, anger, experience anger, sometimes a little jealousy also, like that. So when I occur these sort of emotions, then that moment, peace of mind, loss. Then later, I feel regret. So in these fields, I have some sort of experiences. So this experience can be, some sort of useful, right? Because we are same nature. I think at least this moment, I think it seems nobody feel anger. I'm quite sure. Next, I think six, seven hours, I think you may lose some temper. It's quite so natural, quite natural. So now, I always consider, so I'm talking another human brother, sisters. And the subject, I myself, you see, through some experience, right? Went through these things. So now, firstly, Kasadi, what is the theme? I never homework. Really, I try to make some prepare notes, some nice speech. Sometimes it becomes artificial. I don't like that. Isn't it? So if you do not want to talk, then remain silently. If you want to talk, then talk must come from heart,
not an artificial way. But team, I must also respect, because compassion and special. So now main thing is, we are social animal. That nobody can deny. So all social animal, birds, some mammals, even I think like ant, bees, these insects, those social animal, biologically, or by nature, you see, their individuals' survival very much depend on the rest of the community. So we human being, also social animal. So therefore, individual sort of happiness, individual sort of successful life, individual survival, entirely depend on the rest of the community, rest of the society. Now judging that, now today's reality is whole world interdependent. Global economy, no national boundary, heavily interdependent. Then also ecology problem, no national boundary. And then I think that the population, when I first came to India as a refugee, then at that time we say 6 billion population. Now already 7 billion. Some sort of people, I mean experts, you see, they calculate now within this century, end of this century, human population will reach 10 billions. So there are, I think, more sort of complications, more sort of troubles, including the nature disaster because of global warming. And also the nature resources, also in some cases we see showing limitation. Meantime, the gap, rich and poor, not only global level, but also you see national level, there is huge gap. This is not only morally wrong, but practically a source of problem. We have to deal with this gap seriously. So therefore, you see, the our problem will be, a lot of problem will be. So now we think entire humanity as a one. I always say, trying to make clear that we need sense of oneness of 7 billion human beings. Then I think problem, much problem, I think will reduce. Because the, I think translate. Tak. Jsem opravdu velice rád, že zde můžeme mít tuto veřejnou přednášku, jak se tomu říká. A než začneme, tak bych rád nejprve velmi poděkoval organizátorům za to, že nám tuhle příležitost se společně setkat umožnili a také bych rád poděkoval vám všem, kdo jste si udělali ten čas a přišli jste. Kdykoliv takhle někde přednáším na veřejné přednášce, tak to vlastně vnímám ne jako nějakou přednášku někoho, kdo tady sedí a něco povídá, ale v podstatě mi připadá, že jsme na tom všichni stejně. Já a vy ostatní jsme úplně stejné lidské bytosti, jsme stejné po duševní stránce, máme stejné emoce, tělesně jsme taky víceméně všichni stejní. A všichni toužíme celá přirozeně potom být šťastní. Nejsme rádi, když nám není dobře nebo když jsme nešťastní. Tak to máme také všichni stejné. A navíc máme všichni stejné právo tohodle štěstí dosáhnout. Máme stejné emoce, dobré i špatné, já stejně tak jako vy. Takže tady máme takový společný, to je takový společný základ, o kterém můžeme mluvit. Já sám tady sedím na pódiu, ale nejsem nijak výjimečný. Kdybych
začal sám brát nějak vážně to, že jsem buddhistický učitel, nebo že jsem jeho svatost Dalaj Lama, tak to by bylo úplně absurdní. V podstatě to označení jeho svatost je úplný nesmysl. Opravdu, říkám to upřímně, já jsem stejný jako vy. Kdybych tady měl sedět a tvářit se jako nějaká jeho svatost a dělat, že jsem kdo ví jak svatý, a potom odejdu z pódia a budu se chovat úplně stejně jako normální člověk, jako se chovám takhle celý život, tak co by, jaký smysl by to mělo, abych předstíral, že jsem nějak svatější nebo že jsem nějaká jeho svatost. Takže tohle je nesmysl. Vůbec to neberu vážně a opravdu si připadám, jako že jsme tady všichni na jedné lodi a jsme všichni úplně stejní. Vlastně bych si potom musel připadat jako neuvěřitelný pokrytec. A takový pocit vlastní výjimečnosti nebo důležitosti je nejenom, že je to nepříjemné pro okolí, ale i pro toho člověka samotného je to nepříjemné. Je to takové vlastní vězení, které si vlastně člověk může kolem sebe udělat a izoluje se tak od všech ostatních. A nehledě na to pokrytectví tedy. A vlastně obecně řečeno, přijde mi, že náboženství jako takové, všechna náboženství, pokud je člověk nepraktikuje opravdu tím nejjednodušším a nejupřímnějším způsobem, tak i ta náboženství jsou zdrojem takovéhohle pokrytectví. Protože ta náboženství nás vedou k tomu říkat něco jiného, než co děláme. A na to bychom si měli my všichni náboženství založení zejména dávat pozor. A opravdu si myslím, že tohle úskalí veškerých náboženství je. Tak, teď se tedy vrátím zpátky k tomu, jak jsem stejný jako všichni ostatní. I já znám takové emoce, jako je hněv, nebo žárlivost někdy pociťuju. A když se nechám těmahle emocema ovlivnit, tak ztratím klid mysli. Potom mi to po nějaké době dojde a já toho lituji. Tak s tímhle určitou zkušenost mám, musím se přiznat, a je to možná něco, o čem tady můžeme spolu chvíli mluvit. Možná, že teď třeba hněv zrovna nepociťuji a řekl bych, že možná většina z vás teď tady třeba momentálně taky není vyloženě naštvaná, ale vsadím se s váma, že v následujících 6 nebo 7 hodinách všichni určitě nějakou formu rozčilení nebo hněvu pocítíte, včetně mě. Takže už z toho důvodu je dobré o těchto emocích mluvit nebo o tom, jak je možné s nimi pracovat. A to je tedy téma, to bude téma tady té naší dnešní přednášky. Potom v této fázi si jeho svatost vyndal ten papírek a říkal, jo, já jsem měl úkol domácí a potom říkal, no, většinou mám takový nápad, že si sednu a připravím si, co budu říkat, ale potom si pomyslím, no jo, já si to teď připravím. Potom to bude takový strojený, budu to tam přednášet, radši si to nebudu připravovat. Protože když se mi to nebude chtít říkat, to je lepší mlčet a neříkat nic. A když už budu něco říkat, tak to bude lepší to říkat ze srdce a ne něco, co jsem si připravil a budu to tam nějak číst. No ale aspoň ten domácí úkol, že si přečtu, co je to za téma ta přednáška, to jsem udělal. Takže vím, že tahle přednáška je o laskavosti nebo soucítění a vzájemné úctě v dnešní společnosti. No a tím se dostáváme k tomu, že jako lidské bytosti jsme tvorové společenští, nebo společenští, jakože žijeme ve společenství, stejně jako všichni ostatní tvorové, to se netýká jenom lidských bytostí, všechna zvířata, ptáci, všichni savci, mravenci, všichni jsou závislí, jednotlivec v každém je vždycky závislý na tom společenství, nebo štěstí a přežití jednotlivce je vždycky závislé na souhře celého společenství. A my lidé jsme v tomhle úplně stejní, nejsme v tom nijak výjimeční. A vidíte to na dnešním světě nejenom na téhle základní biologické úrovni, ale dnes ještě více s globalizací. To vidíme, jak provázaná je ekonomika po celém světě. Nemluvě o životním prostředí a o všech ekologických problémech, se kterými se potýkáme a které jsou vlastně provázané po celé zemi. Nemluvě o růstu populace, kdy ještě nedávno se hovořilo o 5 miliardách, pak o 6, dnes už hovoříme o 7 miliardách obyvatel na planetě a prý do konce tohoto století možná může populace vzrůst až na 10 miliard, to už bude opravdu hodně a bude to jenom ještě zintenzivňovat ty problémy, kterým už tak čelíme. Problémy, které souvisí například s přírodními katastrofami, s tím, jak ovlivňujeme životní prostředí, s tím, jak se neustále rozšiřuje rozdíl mezi chudými a bohatými a tak dále a tak dále. A s těmihle všemi otázkami se budeme muset potýkat.
Jedno řešení, velmi jednoduché, na všechny tyhle problémy je, a sice, kdyby všech 7 miliard lidí na světě si dokázalo připadat, jakože jsou členové jedné lidské rodiny, tak by se tím, myslím, většina problémů, se kterými se potýkáme, vlastně vyřešila. No jo. Yeah. So, we can see the social animal, any social animal, you see, it is something important. The sense of community, right? Or sense of belonging. You see, that brings together, work together. So I think in ancient time, I think they truly sort of practice as a social animal. There are sometimes you see Marxists sometimes you say original communism, no class, everyone equal, isn't it? I think you know. I also study. So as far as Marxism is concerned, there is good points. So I usually describe myself as a socio-economy theory is concerned. I'm Marxist. I prefer you see that because Marxist economy, you see, talking equal distribution. Whereas capitalism, capitalist sort of the economy theory, only how to make profit. The Marxist economy, talking equal distribution. I think that is some moral ethics there. Of course, I totally against Leninism. And then suppress. That's wrong. I think original Marxism, I think there's good points. In any way, in ancient time, you see classless society, and small community here and there, you see, they work together, and whatever they get, share together. Then gradually, human population increasing, now that's okay, different matter. Now, I'm talking now. Today, eventually, the technology, with the help of science, is much developed, really made tremendous sort of contribution for human comfortable. Really wonderful. But then, you see, people really now paying more attention about technology, these things, and sort of material value. So today, our society, I think, too much materialistic way of life. So we gradually neglecting about this basic human value. So, not only myself, number of occasion, I participated some conference, some meeting about unrest in the society, crisis in the society, and particularly youth. Many years ago, I think in San Francisco, it's the one meeting I participated. So then, the unanimous sort of conclusion was the many crises in the society, particularly among the young people, including students, is due to lack of human affection in the society, in the family. So you see, these, we whole sort of our sort of life, only materialistic sort of way of life.
And then I think, I feel unfortunate that our education system, existing education system, also materialistic oriented education system. Not much talking about human real inner value. I think generally, you see, people, you see, consider, I think the original sort of separate education institution started at that time. I think, okay, the religious sort of organization, they carry the full responsibility. Now in modern time, the influence of religion in any way, little sort of declined, reduced. So, and now, recently I saw one report, out of 7 billion, over 1 billion human beings formerly, they sort of consider atheist, non-believer. So over 1 billion, quite substantial number. And then look, among the religious sort of people, also there are corruptions. As I mentioned earlier, hypocrisy there, exploitation. So these people, I think their religious belief is just lip service. Not carry sincerely, seriously about their teaching like that. So therefore, this also shows the even religious tradition also then becomes something superficial. Ceremony and some ritual go like that. So now religious institution alone not sufficient. Now in our education field, we must sort of develop the moral education, ethics. That also not just, you see, based on faith, but through reasons. I think late His Holiness Pope, the German Pope, you see, he mentioned faith and reason must go together. I think that's a very wise statement. So therefore, now, moral ethics through education, through awareness, we can develop conviction, moral ethics. Moral ethics imposed by something higher, God or something, or Buddha, no. Moral ethics is necessary for human society. Now scientists also now begin to realize warm-heartedness is very good for physical health. They call healthy mind is key factor for healthy body. Of course, I cannot say my mind very healthy, but comparatively, I think quite healthy. So therefore, I think it definitely is the effect my physical health also. Now this person, now 78 years old. Oh, but okay. So I think some people may feel, oh, His Holiness Dalai Lama in something special medicine or something special meal, or nothing. Only, I think, peace of mind. I think comparatively, my mind quite peaceful. When I meet some people, as of course, I meet, you see, a variety of people. Some leaders, some businessmen, some sort of scientists, some beggars also, some aid patient. Variety. Then what I learned,
the peace of mind is the key factor for happy life. Those people full of problem, but because of peace of mind, they are quite happy. Some looks very successful materially, worldly, very successful, but very unhappy person. So that shows real sort of factor for happy life is not matter, because not depend on matter, but inside value. Oh, again, is it too long? Takže, jak jsem již zmiňoval, jsme jako lidé, jsme tvorové společenští, a že žijeme ve společenství, ve společnosti a je potřeba, nebo všichni máme tu potřebu, abychom se cítili, že náležíme do té stejné společnosti, aby to fungovalo. Možná, že za starých časů, když na světě bylo méně lidí, tak možná ty jednotlivé komunity a společenství fungovala lépe. Bylo to snazší žít takovým komunitním způsobem a uvědomovat si tu sounáležitost s ostatními, protože to vlastně bylo na každodenní úrovni pořád to lidé pociťovali. A vlastně se musím přiznat k tomu, že když jsem studoval, což jsem studoval, marxismus, tak mě velmi oslovovaly některé ty myšlenky, jako například ty myšlenka původního komunismu, kdy to bylo ještě předtím, než vůbec nějaké třídy, kdy nějaký třídní systém společnosti vůbec vzniknul a kdy si zkrátka všichni skutečně byli rovní. Takže z hlediska sociálně-ekonomické teorie jsem v podstatě, no tak nejsem vyloženě marxista, ale ty jejich některé myšlenky mě skutečně oslovují. Ta myšlenka toho, že by si každý zasloužil, aby měl dostatek, tak to je, myslím, něco velmi rozumného. Naproti tomu v kapitalismu se nám může snadno stát, že se pro tu samou jaksi snahu dosáhnout zisku, že úplně zapomeneme na to, že jsme zároveň společenství a musíme se o sebe vzájemně starat. Takže ty jaksi morální a etické implikace v těch ideálech marxismu, ty považuji skutečně za rozumné. Ovšem ta aplikace, to je potom něco jiného. A když se to potom stane politickým systémem, který vede k potlačování jedněch na úkor druhých, ať už je to kvůli jakýmkoliv ideálům, tak to už je samozřejmě něco jiného a je to úplně jiná cesta, vlastně z cestí. No takže, jak jsem říkal, možná na začátku, když bylo lidí na zemi více, tak bylo úspěšněji, tak šlo snáze žít s pocitem takové vzájemnosti, s pocitem vzájemného společenství. Ovšem v dnešní době, nebudu probírat tu historii, ale teď se rovnou přeneseme do naší situace, teď. V dnešní době jsme na tom jak? Věda a technika se neustále rozvíjejí a jsou neuvěřitelně pokročilé oproti tomu, jak byly třeba ještě nedávno. Takže věda, technologie a rozvoj nám lidem umožňují žít mnohem pohodlnějším způsobem, než mohli žít lidé v minulosti. Ale na druhou stranu to vede k tomu, že často věnujeme tolik pozornosti těm technologickým výdobytkům a tomu, abychom si je všechny mohli dovolit a tím pádem materialismu jako takovému, že úplně zapomínáme, nebo jsme tak zaměstnaný tím, že zapomínáme na úplně základní lidské hodnoty. Já jsem se několikrát zúčastnil různých konferencí a konferencí zejména na téma krize ve společnosti, zejména krize mezi mladými lidmi ve společnosti. Pamatuju si takovou jednu konferenci v San Francisku před mnoha lety, kdy se došlo k závěru během té konference, že vlastně hlavním problémem pro tu mladou generaci je nedostatek takové obyčejné lidské blízkosti nebo lidskosti ve společnosti, že jim zkrátka takové obyčejné lásky ve společnosti v rodině nedostává. Proč? Částečně důvodem je to, že nejenom ta společnost a ekonomika se takhle vyvíjí, ale zároveň celý vzdělávací systém ve většině zemí na světě vlastně nedrží krok nebo nedokáže nějak vybalancovat ten ekonomický rozvoj a nebo to, kam svět spěje. A tím pádem i v tom vzdělávání se lidé učí
jak vydělávat, jak se o sebe postarat, jak být úspěšní, ale nikdy se tam neučíme o úplně základních lidských hodnotách, o významu morálky a etiky, o vnitřních lidských hodnotách. Možná, že když začalo před staletími různě po světě poprvé, když začaly vlastně povinné školní docházky a všichni se začali učit, tak to nebyl takový problém, protože náboženství tenkrát ještě fungovala víc, nebo lidé je brali více vážně, a takže vlastně za takovou tu výchovu ducha, nebo té základní morálky a etiky, tak o to se staraly ty náboženské instituce, no a vzdělávání bylo vzdělávání, jenže v dnešní době vliv náboženství slábne. Myslím, že taková statistika existuje, že ze 7 miliard lidí na světě je 1 miliarda ateistů, zcela ateistů, nevěřících, což by možná ještě nebylo tak špatné, ale potom mezi těmi věřícími, jak už jsem zmiňoval, mezi věřícími nebo náboženskými institucemi panuje v dnešní době už taková míra povrchnosti nebo pokrytectví, že vlastně také to nemusí nutně přinášet nějaký velký užitek. Jak asi všichni víme, často v dnešní době se náboženství zabývají spíš nějakými rituály a obřady, a jak jsem zmiňoval předtím, lidé spíše mluví o tom, jaký by měli být, ale nechovají se podle toho. Tím pádem i z těch náboženství samotných se jaksi vytrácí ta schopnost tomu lidstvu dodávat to vzdělání o těch základních lidských hodnotách, morálních nebo etických základních hodnotách. A proto si myslím, že lidstvo teď musí najít nějakou jinou cestu, jak nezapomenout na ty základní hodnoty, na to, jak významné je být zkrátka dobrým, upřímným člověkem. A sice asi to bude muset být prostřednictvím vzdělání. Ovšem toto také teď opomíjí. Takže je potřeba, aby nějakým způsobem do našeho systému vzdělávání jsme zařadili také vzdělávání v základní morálce, v základních etických nebo lidských hodnotách. Protože dnes už to asi na dnešní generace už to nebude fungovat tak, když jim řekneme, musíte být dobří lidé, protože to nařizuje zhůry Bůh nebo Buddha nebo kdokoliv jiný, ale musíme na to asi jít rozumem, protože té dnešní generaci se to musí asi vysvětlit logicky a rozumem, protože jinak už nám neuvěří. Také vědci stále více a více docházejí k tomu, jak důležité pro fyzické zdraví je vlastně zdraví mysli. A to zdraví mysli je neodmyslitelně spojené právě s etikou nebo s etickým životem, s morálně pozitivním životem. A já to můžu dosvědčit i sám na sobě, teda neřekl bych, že mám nějak obzvlášť zdravou mysl, ale docela to ujde. A tím pádem, i když je mi 78 let, tak i tělesně jsem na tom vlastně docela dobře, docela to ujde. Někteří lidé si myslí, jo, je mu 78 a je takhle zdrav, to asi dělá nějaký speciální praxe. Tak žádný speciální praxe nedělám, je to zkrátka jenom to, že se pokud možno snažím setrvávat jako s klidem mysli, se nerozčilovat příliš. Já se setkávám s různými lidmi, když takhle jezdím po světě, s vůdci a z politiky, s biznismeny, s lidmi chudými, ale také, když navštěvuju třeba nemocnice, tak navštěvuju lidi, kteří jsou na tom úplně špatně, nebo kteří jsou chudí. Zkrátka lidi ze všech možných prostředí, s nimi mám příležitost se setkávat. A došel jsem k jednomu závěru, že bez ohledu na to, zda jsou lidé bohatí a úspěšní, nebo neúspěšní, zda jsou například nemocní a trpí, tak to, v jakém stavu jsou, to jestli jsou šťastní nebo nešťastní, vůbec nezávisí na tom, v jakém jsou společenském postavení, nebo jestli jsou bohatí, nebo jestli se jim daří, ale záleží to právě na tom klidu mysli, na tom, jakým způsobem ty vnější okolnosti přijímají. Yeah. So, you see, these reasons, I think we can educate people. The real value of compassion, warm-heartedness. I think individual level, as I mentioned earlier, healthy body. And then sometimes I jokingly say, telling ladies, you see, who use a lot of sort of cosmetic wear, cosmetic sort of makeup. But external beauty, important, but more important is internal beauty, isn't it? A lot of sort of cosmetic, you see, external sort of beauty,
but angry face, no longer any beauty. So here I have one story. In early 60s, one Tibetan official, monk official, who eventually disrobed. So then I know him, very trusted official, very good one. So after he disrobed, then I tease him. Oh, your wife, not that much sort of attractive. Then his answer is, yes, physically not much attractive, but internal beauty is marvelous. So I have nothing to argue. So obviously, you see those young couple, you see marry only on the basis of external sort of attraction, then may not be sure. Happy marriage, long-lasting marriage. So real inner beauty, then really, you see, bring happy marriage and long-lasting marriage. So, the human society, I think, no, firstly, so in the family level also, you see, compassionate heart is really makes differences. The family, much happier. Then community level. All the sort of, most of the sort of families, more compassionate family than whole society, much happier. Although some sense of competition there, okay. Sense of competition, there are positive and negative. Positive means, oh, my neighbor, yeah, now I have some car or some sort of, more prosperity. So I also, you see, through my own hard work, I must sort of catch up. That kind of sense of competition is good. But another sort of competition, in sense of competition, you see, someone more prosperity, then develop jealousy, and then create some problem for them. That then really a negative sort of competition. So all these sort of human mind, there's a positive and negative. We cannot sort of generalize like that. Even anger, some anger, positive, out of genuine sense of concern of their well-being, then some swift sort of action, and physical action, verbal action, looks angry face, but essentially good one. And also the sense of self, ego, the courageous sort of person need sense of strong self, need. That sense of sort of strong self is positive. Self-confident. That's good. Then those people who bully other, cheating other, you see some kind of, you see, the extreme sort of self-centered ego. That's wrong. That's a negative. So in any way, so the compassionate heart, individual level, source of healthy body, source of happy mind. Family level as well. Community level as well. So now global level, I think we really need some attempt to promote, not through preaching, not through prayer, but through education. Education is universal. No matter one single religion, no matter how wonderful, never be universal, universal religion. So education, universal. So therefore, in education field, some moral teaching, that not just, you see,
some beautiful stories, not that level. You see, first they explain about emotion, about mind. These days I call map of emotion, map of mind. Then more explanation about the system of this emotion. This is simply academic subject. Then the student, from their own experience, I think any student, when develop fear, anger, will not be happy. On the other hand, affection, each other, friendship, you get sort of happy feeling. So through that way, then we can introduce them. Warm-heartedness is positive thing. Anger, jealousy, fear, suspicion, these are negative. Then already the student knows the whole system of this emotion. Then, since you know this destructive emotion really harmful for your health, for your happy family, then worthwhile to pay more attention about the source of these emotions. Clear? These days I also call hygiene of physical, similarly hygiene of emotion. So education about hygiene of physical, similarly education hygiene of emotion. So that can systematic sort of program from kindergarten up to university level. Now, actually, we are working with help of some scientists, some educationists in America and also in India. We are working. That, I think, then, since, you see, education about warm-heartedness, because of the in the field of education, so education generally secular education. So the moral education about moral ethics must be based on secular ethics, secular way. That's very possible. In fact, all major religions talking about love, compassion, forgiveness, tolerance, these things. So these are the principle of secular ethics. So in order to promote these secular ethics, then different religious traditions use different concepts, God, creator, or law of causality. You see, simply strengthening these basic ethics, moral ethics, itself very much because of the secular ethics, like that. And also, I would like to mention to you, to share with you, that some of my friend in the West, some Christian, some Islam practitioner, they little sort of hesitant, some reservation, the word of, secular. But according to Indian understanding, secular, not at all something disrespect religion, but rather respect all religions. No preference, this religion or that religion. So India's constitution itself based on secularism. So then all those of the Indian the leaders who draft this constitution, these people like Mahatma Gandhi and Kasachuti or Rajendra Prasad and all these
Dr. Ambedkar, all these very, very religious-minded people. So they, such religious-minded people, they create that constitution based on secularism. So secular, not at all. Sort of some kasoda against or disrespect religion, no. And then one good thing about the Indian sort of tradition of secularism, and also you see respect non-believer. This is also not newly developed. Over 3,000 years, that kind of tradition there. So respect all religions, and also respect because of the atheist, like that. So that's, so therefore, you see, we can put moral ethics according secular, that can fit in secular education field. Then that can be universal. So now through that way, of course, next generation who go through that kind of education, then I think there is a real hope. You see, more compassionate society. Many of our problems, actually, our own creation, very clear. All these problems, including war, all this violence, cheating, exploitation, bully, all these sort of negative things, ultimately related with self-centered attitude. So self-centered attitude is just opposite of compassion. Compassion means sense of concern of others' well-being. Once you develop more sense of concern of others' well-being there, then no room killing, no room stealing, no room bully or rape, like that. So therefore, the killing and give punishment, not sufficient. All these human destructive actions are related with emotion. So we must deal with the emotion. That's the ultimate source of these unhealthy sort of activities. So that through education. Nobody wants a problem. Nobody wants or say the suffering. And then once they educated, you see the source of suffering, source of problem. Then I think a majority will restrain. Then you see self-discipline come. Self-discipline not imposed by someone else. No. Self-discipline is taking maximum care yourself. That is the self-discipline. So like you see, fuller knowledge about hygiene or physical, then self-discipline always comes. So similarly, educated about hygiene of emotion, then self-discipline comes. What do you think? Some sense? This is empty hope or senseless? What do you think? Takže naposledy jsme mluvili česky teda o tom, že je snadno pochopitelné, nebo je tak jako dá selský rozum dá, že soucítění a dobrosrdečnost nebo dobré lidské srdce opravdu pomáhají, jsou zkrátka dobrou věcí. Že když
kolem sebe takovéhle vlastnosti, takovéhle emoce člověk má, tak se cítí lépe, než když je v nějakém nepříjemném, nepřátelském prostředí. A teď jde jenom o to, když to takhle dá rozum, tak jde o to, abychom se jakoby všichni společně vzpamatovali, abychom si uvědomili, to dá rozum a takhle bude lépe žít, než abychom si vzájemně ubližovali, vzájemně se nerespektovali a tak dále a tak dále. A teď bych rád uvedl jeden příklad o vás dámách. A sice všechny, nebo spousta z nás používá velké množství kosmetiky a teď se pořád objevují nový způsoby a styly, jak to vypadá líp a tak dále. Ale ve skutečnosti jeho svatost říká, že když se někdo opravdu namaluje krásným způsobem a ten obličej vypadá hrozně hezky, tak pokud se mračí nebo má prostě výraz v obličeji, má nějakou zlobu, tak to není hezký pohled. To jako je lepší, někdo není tak hezky nalíčen, ale zkrátka se usmívá nebo má radost a vlastně ta krása, ta vnitřní krása je mnohem hezčí na pohled, než nějaká ta vnější aplikovaná jako pohlednost. Jeho svatost uvádí příklad jednoho tibetského úředníka, který byl mnichem v 60. letech. Byl mnichem, byl to velmi dobrý, velmi spolehlivý úředník, ale poté zkrátka potkal nějakou dámu a vzdal se svých mnišských slibů a stal se z něj laik. A jeho svatost Dalai Lama se z něj dělal legraci a říkal mu, no prosím tě, teď ani není zas tak příliš atraktivní. A on mu právě na to odpovídal, no navenek možná to vypadá, že ne, ale má jako velkou vnitřní krásu. Tak to je jenom taková epizoda. Tak a dále jsme pokračovali tím. Jo. Takže ta mladá generace a ten nedostatek základních hodnot, protože se vlastně ta mladá generace často je nemá kde naučit. Když se nad tím opravdu ale zamyslíme, tak chápeme, jak, když si představíme jenom úroveň vlastně naší rodiny, tak jak dobře v té rodině je, když se všichni mají rádi a když spolu všichni dobře vycházejí. A naopak, když tam není vzájemná tolerance a vzájemná úcta navzdory třeba rozdílům, tak jak je obtížné potom v takové rodině být, nebo že to není tak příjemné. A tímhle stejným způsobem jako na té úrovni rodiny, to funguje i na úrovni společenství menšího, pak většího až třeba celého státu. A třeba na té společenské úrovni, nebo na té úrovni společnosti, tak pak se vyskytují různé jevy, které nejdou nutně charakterizovat, jako že jsou pozitivní nebo negativní, jako například soutěživost nebo soupeřivost. A když třeba vidíme, že našemu sousedovi se daří dobře a je šťastný a je to dobrý člověk a dobře se mu má skvělý děti a tak dále, tak my místo toho, aby jsme pocítili nějakou negativní žárlivost a snažili se mu házet klacky pod nohy nebo tak něco, což by byl právě ten negativní aspekt soupeřivosti, tak k tomu můžeme přistupovat pozitivně. Člověk si může říct, tak taky se budu takhle snažit, abych na tom byl tak dobře jako ten můj soused a tomu sousedovi to přeju a mám radost z toho, že se má tak dobře. Ale je to stejně, jádro je pořád ta soupeřivost, ale můžeme ji uchopit buď to pozitivním nebo negativním způsobem. Vlastně stejně tak je to i s hněvem. Někdy, když třeba jsme svědky nějakého bezpráví, tak může být užitečné opravdu dát projev hněvu, udělat nějakou rychlou ráznou akci, tu situaci nějak vyřešit nebo zastavit to bezpráví, které se děje. A třeba přitom můžeme mít skutečně nahněvaný jako výraz a udělat to nějakým rázným nahněvaným způsobem a bude to vyřešeno a bude to svým způsobem dobré, bude to vlastně užitečné. Ovšem, pokud ten hněv potom přeroste v něco takového sebepohlcujícího, kdy to bude, nebude motivováno pomocí někomu druhému, ale bude to motivováno zájmem o nás samé, tak to potom je ten hněv něčím negativním. Nebo ego, o kterém se často hovoří, tak ego jako takové není nic tak jednoznačně negativního. Naopak, je potřeba, aby člověk měl sebedůvěru, aby byl takový pevný, sebevědomý člověk. Protože jedině tak může ve světě něco dokázat, nebo musí si člověk věřit, aby mohl něco dobrého vlastně udělat. Ovšem, když to ego se stane jenom takovým naším diktátorem, kterému vlastně sloužíme a na úkor druhých, tak to je potom špatně. To je potom ten negativní aspekt. Když nás to vede k tomu, že druhé šikanujeme nebo nějakým způsobem podvádíme nebo jim něco diktujeme.
Tak, že soucitné srdce je zdrojem štěstí, je zdrojem šťastného nebo zdravého těla a šťastné mysli, a to jak na, jak jsme si teď řekli, na úrovni individuální, na úrovni rodiny, i na úrovni společnosti a také na té úrovni nakonec globální, na úrovni celého světa. A tady se právě dostáváme k tomu, co je opravdu důležité, jak už jsem několikrát řekl, že je potřeba ty základní hodnoty, kterými je to, že dobrosrdečnost, laskavé srdce, nebo soucítění a respekt, jak je v tom názvu přednášky, jsou užitečné a dobré pro dnešní společnost, tak to musíme, to se musíme nějak všichni naučit. Je potřeba, aby se to stalo nedílnou součástí systému vzdělávání po celém světě. A jakým způsobem? Způsobem zcela nenáboženským, zcela sekulárním. V podstatě tady totiž o nic náboženského nejde. Když hovoříme o emocích a o práci s emocemi, tak vlastně hovoříme o takové mapě mysli, že je třeba zmapovat a poznat tu naši vlastní mysl a poznat to, jakým způsobem ty emoce vznikají, jakým způsobem se vzájemně ovlivňují, k čemu vedou. A tohle může být zcela akademický předmět. To není nutně nijak náboženské, ani nijak duchovně ezoterické, ale je to zcela logické. Zkrátka poznat svoji vlastní mysl. A vlastně studenti, kteří by se to mohli učit, nebo žáčci už od školek by vlastně takovou úplně základní výchovu o tom, co emoce jsou a k čemu vedou, mohli mít. A tak by už od začátku vlastně mohli jít do života s tím, že vědí, co jim bude přinášet štěstí a co jim nebude přinášet štěstí. Budou vědět, že dobrosrdečnost je něco, co dělá radost jim i druhým, a hněv naopak je něco, co ubližuje jim i ostatním, i druhým. Takže tímhle způsobem vlastně mluvíme o něčem jako o takové psychické hygieně. Všichni na světě se zabýváme tou tělesnou hygienou pořád vlastně. Že? Člověk se pořád věnuje tomu, aby jeho tělo bylo čisté, pořád se meje a tak dál. Ale mnohem horší je to s psychickou hygienou. Vlastně s tou očistou nebo hygienou na úrovni mysli neděláme nic. Takže člověk prostě chodí po světě a vlastně vůbec nemá kontrolu nad tím, co v mysli má. Nebo jestli náhodou není třeba to, co si myslí, nebo co v mysli má, jestli to není potřeba pročistit. Vlastně ve Spojených státech i v Indii už na takových podobných vzdělávacích projektech, jako o představování těchto základních myšlenek dětem a studentům, už na takových podobných projektech pracujeme, a je to vlastně v rámci projektu sekulárního vzdělávání. Takže právě ta náboženství jsou z toho zcela, nemá to nic společného s náboženstvím, je to zcela zkrátka racionální, založeno na racionální úvaze. Ale na druhou stranu zůstává pravdou, že všechna náboženství, vlastně ať už jsou to náboženství, která věří v Boha stvořitele, nebo náboženství, nebo takové myšlenkové systémy jako buddhismus, kde se věří v zákon příčiny a následku, tak i tyhle vlastně teorie vedou nakonec k tomu, aby se lidé chovali podle základních lidských hodnot. Já mám určité přátelé, některé přátelé, jak křesťany, tak i muslimy, kteří mají určitou obavu z takového nastolování toho, té etiky nebo morálky na sekulární úrovni. Ale já si myslím, že tam není žádný problém, protože ta sekulární etika, to není nějaká neúcta k náboženstvím, ale naopak je to úcta ke všem náboženstvím, včetně všech lidí, kteří jsou nevěřící. Například v Indii takoví lidé jako Mahatma Gandhi nebo Rajna Prasad, kteří vlastně stáli u zrodu indické ústavy, tak byli sami velmi nábožensky založenými lidmi, ale přitom záměrně ta ústava byla založena na sekulární etice, nebo byla sekulární, nebyla náboženská. A vůbec v Indii tahle ta tradice vzájemné úcty náboženství a úcty také k nevěřícím už je hrozně stará, vlastně už tam je tak dlouho, už je tam asi 3000 let. Takže od Indů v tomhle smyslu se můžeme mnohé učit. Ta další generace, pokud by se nám podařilo další generaci nějak tyhle základní ideje nějakým, nebo hodnoty nějakým způsobem vštípit, tak mám za to, že by to vyřešilo většinu problémů, které na světě máme. Problémů, kterým čelíme, včetně válek, včetně šikanování jedněch silnějších národů
jako to, že silnější národy šikanují slabší národy, všechny druhy násilí a tak dále. To všechno, nebo z velké míry, by bylo možné vyřešit, kdyby se všichni lidé, kdyby se všem lidem mohlo dostat tohohle základního vzdělání o tom, jaký je význam těch dobrých základních etických hodnot. A vlastně by totiž všichni úplně jednoznačně mohli pochopit, že všechny formy násilí, všechny různé spory, válečné a jiné, jsou vlastně, jejich kořenem je sebestředný postoj. Sebestředný postoj, který je opakem soucítění. A srdcem nebo jádrem soucítění je péče o druhé. A když člověk má v srdci zájem o druhé, péči o druhé, no tak potom logicky nepůjde a nebude se s nimi nějak svářit. A násilí nebo nějaké šikanování potom už vůbec nepřipadá v úvahu. A už to není potřeba nijak tomu zamezovat nějakými vnějšími prostředky. Takže všechny lidské činy a ty všechny negativní nebo destruktivní aktivity, které člověk na planetě provozuje, vlastně v prvotním tom počátku pocházejí z lidských emocí. A ty lidské emoce právě se můžeme naučit kontrolovat, teda všichni, jakoby lidé by se mohli naučit kontrolovat, právě prostřednictvím vzdělávání. Tyhle problémy, jako násilí, války, různé katastrofy, nikdo z nás nechce. Za prvé. Za druhé, víme, odkud pramení. Že pramení z těch nezvládnutých lidských emocí. Takže víme i, co je příčina a jakým způsobem s tím začít pracovat. K tomu je potřeba disciplína, nebo taková jakási sebekázeň. Ale ne sebekázeň, protože nám někdo nařizuje, abychom byli ukáznění, ale proto, že chápeme, že to je zodpovědnost nás všech, abychom tímhle způsobem uvažovali, tímhle způsobem žili. Takže vlastně hovoříme o takové emocionální hygieně. Tak co si o tom myslíte? Dává to smysl? Nebo si myslíte, že to jsou jenom takové jako naděje, ale že moc praktického užitku z toho nebude? So naturally, the mental system is such, when you really sort of the sense of concern of others' well-being, automatically, that also is bring respect to others. So without respect to others' sort of life, others' existence, then it's difficult to develop genuine sense of sort of concern of their well-being. On the other hand, genuine sense of concern of others' well-being, automatically, you respect them. So then, this also, helpful to develop loving kindness, but without attachment. Because attachment very much related with self-centered I love that. Regardless of the other's view. So therefore, the more compassionate sort of feeling, more compassionate attitude there. I think many destructive emotions automatically reduce. One thing. Then I think religious harmony. According to my own experience, when I sort of discuss with number of occasions with scientists, and medical scientists or brain specialists, it's a more sort of conviction, the compassion sort of attitude is really immense benefit, beneficial. That sort of gives me more sort of enthusiasm to practice my own dharma, my own sort of the Buddhist sort of practice. So similarly, I think other religious too. And then also, I develop admiration, appreciation of all those major religious traditions. Their essential sort of practice is love, affection. So automatically develop respect, admiration.
So for religious harmony also, you see, once you have certain sort of conviction, the value of affection or compassion, then automatically develop respect other tradition. So this also, the other hand, self-centered attitude, then gradually my religion, that sometimes you see lead, or say fundamentalism. Sometimes religion also causing more problem, more division. So all these, I think, all sort of our problem, political field or religious field or economy field, social field, everywhere, most of this sort of problem ultimately related with extreme self-centered attitude and a strong sort of concept, I and they, me and they. Furthermore, we and they. So eventually, sense of sort of concern of others' well-being through education, more promote. Then, I think real peaceful individual, peaceful family, peaceful community, peaceful world can achieve. Otherwise, it's just prayer for peace and some nice resolution. Even the United Nations, I think difficult, unless some genuine peace develop here, very difficult. So therefore, I feel the key factor is education. In education, not just materialistic sort of oriented, but also internal values also must include. That today I want to share with you, and those people who feel is something interesting, some sense, then think more seriously and discuss with your friends. When you have a sunny day, the Sunday holiday, leisurely with some wine, and talk, discuss these things, isn't it? You may, you see, develop some new ideas. Then that way, then you can, because of the, some articles, some talks, or those sort of, because the musician. You see, music or song, you see, carry this message. And the film producer, where? Also, you can insert of sex or sort of violence. You see, these kind of sort of message, I think the various sort of the medium, I think through various, use various medium to educate public. And then media people, very, very important sort of role on this respect. So please think more. And if you feel, Dalai Lama's talk is something unrealistic, just wishful thinking, then forget. Then I think you just carry on your normal life like that. Nightclub. And spent whole night one time in German, in Berlin. I often is mentioning one occasion, the organizer, you see, arranged my room, hotel room. It's just opposite the other sort of one nightclub. So I saw and I can hear their music. This modern music, like that.
So, around 7 p.m., my time now, about go to sleep. They just start. Then midnight, I wake up and then watch. Oh, lot of light. Red, blue, green, like that. And then I hear zang, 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 like that. Then morning, about 4 o'clock, I already sort of, I got up, get up, and saw my prayer. So I look, still going on. So then I felt, oh, then next whole day, their brain may not work. Because the whole night, you see, no sleep. So, I think, perhaps it's according to theistic religion, God creates night and day and night. So night, suppose, you see, rest, isn't it? So that's better. My daily routine, early morning, around 3 or 3, latest is 3:30, wake up. Then some prayer, some meditation. My meditation, not just close eye and some kind of thoughtlessness, not that way. Analyze, analytical meditation. The subject which I'm talking, all these, you see, analyze, analyze. Like that. So therefore, at least I think 5 hours. Then the evening, quite early, 6:30, sound sleep. That also a kind of restful meditation. Or through sort of familiarization. You see, in dream, sometimes you see analytical meditation take place. Sometimes it seems, you see, dream time mind seems more sharper. Certain point which I found difficult to sort of analyze daytime, in dream time, sometimes a little bit easier. Like that. So in any way, so you feel some sort of the worthy to think, then please discuss. And Kasoda, share with more people. Like that. So that's my talk. Now questions. Question day, collective survey. Oh. How many? Takže. Ha. Oh. Then I prefer, you see, one microphone here, one microphone there. Then those people who have some questions, come and directly ask questions. A já to nejdřív ještě přeložím. Yes, first your long translation. I'm sorry. Vlastně, když provádíme takovouhle mentální nebo duševní hygienu pravidelně, tak potom ta laskavost a vzájemná úcta se dostaví vlastně zcela automaticky. Laskavost nebo milující laskavost, ve které ale není přítomná připoutanost. Neboli, dá se říci, je to laskavost bez toho, aby v ní bylo přítomné to já, které nemá k druhým úctu, nebo které nerespektuje druhé, které je sebestředné. Stejným způsobem vlastně, stejně automaticky, může taková vzájemná úcta panovat mezi jednotlivými náboženstvími, nebo může fungovat to, čemu říkáme náboženská harmonie, protože když člověk pochopí, když člověk dobře zná tu svoji vlastní tradici a co jsou vlastně ty úplně základní hodnoty, které se v ní rozvíjejí nebo o které v ní jde,
tak potom stejným způsobem člověk může vidět, že vlastně ty ostatní náboženské tradice, které možná navenek vypadají rozdílně, mají to jádro úplně stejné, že tam jde o zachování těch stejných základních lidských hodnot. A na základě toho potom automaticky vlastně se objevuje taková úcta ke všem ostatním tradicím nebo myšlenkovým systémům a náboženstvím. Ovšem, když tuhletu úctu, která vlastně pochází z toho dobrého pochopení té vlastní tradice, když tu nemáme, když ta nám chybí, tak potom vnímáme to náboženství jako něco vnějšího. Začneme se identifikovat s tím vlastním náboženstvím a může se z toho velmi snadno stát fundamentalismus, protože vnímáme jako my versus druzí. Jako já jsem zastánce tohoto náboženství a ne tohoto náboženství. A takovýmhle způsobem, když to dopadá, tak potom ta náboženství opravdu na světě působí víc škody než užitku. Takže i na téhle úrovni, na úrovni vlastně vzájemné úcty nejenom mezi jednotlivci, ale i mezi celými společenstvími nebo náboženstvími, jde také o tu sebestřednost, nebo od odstranění toho postoje sebestřednosti, kde se považujeme za někoho výjimečného, důležitějšího a někoho, kdo je v rozporu s ostatními, kdo se musí vymezovat vůči ostatním. A tohle to základní pochopení nebo tyhle základní hodnoty by opravdu bylo výborné, kdyby se nám podařilo nějak učinit součástí základních vzdělávacích systémů po celém světě. Protože, jak jsme si zde vysvětlili a jak si na snadě, takové základní etické hodnoty potom vedou ke štěstí na individuální úrovni, ke štěstí v rodině, v celém společenství a nakonec i na celém světě. Pokud se nám tohle nepodaří, tak budeme odkázáni jenom na modlitby, jako na to, aby se náboženští lidé modlili za mír na světě, anebo na různé rezoluce Spojených národů, ale zatím jsme byli svědky toho, že tyhle dvě metody asi moc nefungují. Takže bych sázel mnohem více na ten klíčový faktor a tím je právě to vzdělávání. Pokud vám připadá, že tahle přednáška, to, co tady říkám, je nějakým způsobem smysluplné, tak si o tom popovídejte, tak až skončíme, tak si o tom popovídejte s přáteli, je krásný den, máte sobotu, nemusíte do práce, je tam hrozně hezky, tak si můžete třeba sednout a někde u skleničky vína to probírat. A možná, když o tom budete diskutovat, tak se zrodí různé nápady, jako třeba o takových věcech psát, nebo pokud jste třeba umělci nebo hudebníci, tak o tom tvořit nebo zpívat nebo natáčet filmy. Vůbec ta role médií je nesmírně důležitá. Vlastně média by se měly uvědomit, jak strašně zodpovědná jsou na to, jaké poselství celému světu vlastně dávají. Takže místo toho, aby se pořád točily dokola filmy o sexu a o násilí, tak možná můžeme začít pracovat na něčem jiném. No ovšem, pokud myslíte, že to, co tady říkám, je zcela nerealistické, že jsem jenom bláhový snílek a nic z toho nikdy nebude, tak to je taky v pořádku a užijte si taky hezké odpoledne a můžete se vrátit pokračujte ve svém životě tak, jak z toho žili dodnes. Třeba pokud rádi chodíte do nočních klubů, tak můžete jít do nočního klubu. To mi připomíná, jednou, když jsem byl v Berlíně, tak organizátoři té akce tam mě ubytovali v hotelu, který byl přes ulici nočnímu klubu. Tak to byl pro mě jedinečný zážitek. Já v 7 večer jsem se ukládal ke spánku jako každý den a teď tam to zrovna začínalo. Se tam lidi začali srocovat. Potom jsem se probudil někdy o půlnoci a teď vidím tam světla červený, zelený, se střídají žlutý. A do toho ta hudba, to já nebudu se snažit napodobit, jak to. Tak potom zase jsem si šel lehnout. A potom ve 4 hodiny jsem se probudil a vstal jsem, jako každý den vstávám, většinou v 3:30. A vidím, tam v tom klubu to pořád pokračuje. Pořád ta světla, lidi tam jsou pořád. Tak jsem si říkal, jo, těm nebude zítra fungovat mozek, těm lidem, co tam takhle strávili ten celý večer. A taky jsem si říkal, no já nevím, možná na tom něco je, jak ty křesťani říkají, že Bůh stvořil noc, teda den a noc a tu noc, že stvořil k odpočinku. Já myslím, že ten odpočinek je dobrý. Vůbec, já vám řeknu, jak já to mám. Tak já vstávám ráno tak ve 3:30, vstávám, potom se věnuju meditaci, ale to není nějaká meditace se zavřenýma očima, kdy spočívám ve stavu bez myšlenek, ale já v té meditaci analyzuju, v podstatě to, co tady říkám, tak o tom přemýšlím, nebo to analyzuji a zhruba tu meditaci provádím asi 5 hodin. No a potom večer, každý večer, tak v 6:30 pomalu se začínám připravovat k takové té další klidné meditaci neboli ke spánku. Ale ve skutečnosti ten spánek
jsem přišel na to, že když si člověk zvyká na tu analytickou meditaci nebo na to spočívání v meditaci, tak ono se to projevuje nějakým způsobem i v tom spánku. A dokonce jsem si všiml, že někdy ve spánku je mysl taková ostřejší nebo jasnější než ve dne, nebo když bdí. Takže určitým způsobem třeba některé věci, které jsem nemohl analyzovat nebo nemohl pochopit, když jsem se snažil meditovat ve dne, tak prostě v noci ve spánku to bylo snažší. Takže jo, tak pokud vás to někoho zaujalo, to, co jsem tady říkal, tak to jsem, tak prosím, o tom přemýšlejte dál. A pokud ne, tak vám taky přeju hezký den. A teď pokud někdo máte otázky, tak... Yes, no question. Tak já tady mám nějaké otázky. So the first question, Your Holiness, how do we recognize that our decisions are right? Hmm? A překlad, jak poznáme, že je naše rozhodnutí správné? I think decision, firstly, in order to take decision, they look the thing, look at the thing, correct? Look, right? Not just one dimension, four dimensions, if possible, six dimensions, and then looks from distance. Very close, you can't see the reality. So then, most important, while you investigate the reality, your mind must be very objective. Should not sort of impose your own wish or projection. Then, consult more people. Usually I do that way. First they try to see the reality, the fuller picture. Without knowing the reality, then your method become unrealistic method. Any unrealistic action or method fail to bring satisfactory result. So that's very important. Then, I think whether that decision correct or right or wrong, the eventually result shows. Then I think too late, a little bit too late. Takže ta otázka byla, jak poznáme, že jsme učinili správné rozhodnutí, nebo že je naše rozhodnutí správné. Tak jeho svatost odpovídá, že předtím, než učiníme rozhodnutí, tak na tu otázku nebo situaci je důležité se podívat z více stran, nejenom z jedné. Možná ze čtyř stran nebo ze čtyř dimenzí, pokud možno, tak ze šesti dimenzí. A také z dálky. Je důležité, abychom, protože když nějaký problém nebo nějakou situaci vidíme příliš zblízka, tak ji nevidíme jasně. Tak je potřeba se na ní podívat s takovým odstupem. A další věc je potřeba při tom rozhodování nebo při tom jako zkoumání té situace, abychom zůstávali co nejvíce objektivní, abychom se nenechali zaslepit nějakým vlastním přáním, jak by to mělo dopadnout, nebo vlastním projekcí nebo představou o tom, jaká ta skutečnost je, i když taková možná ve skutečnosti opravdu není. A konečně důležité je, abychom měli na mysli štěstí druhých taky. Abychom při tom rozhodnutí nemysleli jenom na sebe, ale taky na druhé. A když tohle všechno vezmete v potaz, tak potom musíte vidět, jestli to rozhodnutí bude realistické, jestli je nějakým způsobem realistické. Protože něco, co je nerealistické, i když to možná může znít nějak ideálně nebo idealisticky, tak to zkrátka nepovede k dobrému výsledku. No a potom, jak poznáte, jestli to bylo správné nebo špatné rozhodnutí, to poznáte podle toho výsledku, jestli to dopadne dobře nebo ne, ale to už je trochu pozdě.
I think most important is motivation. Motivation is pure, sincere, more compassionate. Then even fail, no regret. A vlastně úplně nejdůležitější je motivace. Když ten záměr nebo motivace, s kterou to rozhodnutí děláte, je čistý, záměr je čistý a soucitný, tak potom, ať to dopadne jakkoliv, tak nemusíte ničeho litovat. Next question. Další otázka. How do you handle fear? Fear. Fear. Fear, two kinds of fear. One fear, I think sound basis. Like mad dog come. Oh, that fear, you see, brings some sort of protection. That's good. And then some fear entirely on mental projection. Then that kind of fear, you see, really unnecessary. And then again, you see, the analyze. When you get some fear, then analyze the causes of the fear. If the cause is really serious, then fear is right. Sometimes, you see, there is always gap, appearances and reality. So much emotions, including fear, very much based on appearances without knowing the reality. There's always a gap, appearances and reality. So investigate is very essential. So vlastně dva druhy strachu. Then again, self-centered attitude also the source of fear. More sort of sense of compassion, sense of concern of others' well-being is the source of strength, self-confidence. Takže otázka byla, jak pracujete se strachem, nebo jak nakládáte se strachem. Tak jeho svatost odpovídá, že jsou vlastně dva druhy strachu. Jeden je takový realistický strach, kde třeba opravdu hrozí nějaké fyzické nebezpečí a kde je dobré mít ten strach a člověk může nějakým realistickým způsobem zareagovat a situaci vyřešit. Tak na tom není nic špatného. A potom je ovšem druhý strach, druhý druh strachu, který není založen na nějaké reálné hrozbě, ale jenom na našich mentálních vlastně projekcích nebo na našich vlastních vytvořených představách. A takový strach není nutný, ten není nezbytný. A stačí analyzovat, tak vlastně jako jsem popsal při té odpovědi na tu minulou otázku. A je dobré tu situaci analyzovat, skutečně ji vidět jasně a pak vidíme, že možná není se čeho bát, že ten strach není opodstatněný. Vždycky existuje taková jakási mezera mezi zkušeností, tak jak ji prožíváme, a mezi skutečností, jaká opravdu je. A všechny emoce, včetně toho strachu, vlastně vyplývají jenom z té naší zkušenosti. Vyplývají z toho, že jsme neměli dostatek času nebo trpělivosti opravdu tu skutečnost dobře prozkoumat a zanalyzovat. A pak bychom třeba zjistili, že ty emoce, včetně strachu, jsou neopodstatněné. No a stejně tak, jako u těch předchozích případů, o kterých jsem hovořil, tak u strachu je také důležité pracovat s tou sebestředností. Protože často ten strach je jenom právě strach našeho sebestředného ega, které nemá zájem o druhé nebo nemá péči, starost o druhé, ale starost jenom samo o sebe. A z toho vzniká ten strach. Ale jakmile tohleto sevření uvolníme a vlastně zahrneme do té naší péče i druhé, tak se ten strach sám vlastně rozplyne. Next question. Your Holiness, the Dalai Lama, don't you feel alone sometimes? Kasa. As I mentioned earlier, if I too much stress something important myself, then loneliness come. When I think I am just one of the 7 billion human beings, at this moment, I just is talking, another human brother, sisters, no differences. That automatically disappear barrier. Then, while I'm talking, my mind completely relax. If too much sort of
or say the serious, but then automatically more stress comes. Ta otázka byla, vaše svatosti, nepřipadáte si někdy osamělí? Jeho svatost odpovídá, že jak už vlastně řekl úplně na začátku, kdyby si připadal jako někdo, kdyby si připadal jako někdo velmi důležitý nebo výjimečný, tak bych si asi taky připadal osamělý. By tam byl ten pocit nějaké bariéry mezi mnou a druhými. Ale já si tak opravdu nepřipadám. Jako i třeba teď v tomto okamžiku, když tady s váma mluvím, tak si připadám úplně jako jeden z nás všech, nic výjimečného. A to mi vlastně dává takový pocit úplně uvolněné mysli, takového štěstí, že tady můžeme být všichni dohromady, takže ne, nepřipadám si osamělý. Neslyšet? My experience is that without action, compassion has less use and fades with time. And the question is, how can I build an engine inside of me that will drive my actions despite setbacks? Kajusa. Tak, ta otázka, já ji řeknu česky. Mám takovou zkušenost, že pocit soucítění, pokud ho nepřevedeme do činů, tak postupně začíná být takový zbytečný a jaksi povadá nebo uvadá. A moje otázka je, jak v sobě můžu vytvořit jakýsi motor nebo hnací sílu, která mi bude dávat sílu ty soucitné činy dělat navzdory překážkám. According brain specialist, when person you see develop sense of concern of others' well-being, there's some part in our brain, there is some kind of motor. Motor? Engine. Which you see start movement. So that indicates the sense of love, sense of compassion, concern of others' well-being. There's tendency to help them, to serve them. So compassion does not mean you just sit as lazy people or say compassion, compassion. That's unrealistic compassion. If you really have sense of concern about others' well-being, then do something. Then when we start work, wisdom, very essential. Compassion brings enthusiasm. Wisdom help us because of the technique. Right judgment or because of that, chitanti. So wisdom and compassion, this must together. Compassion itself, we may say because of the motivation is something like just enthusiasm itself, a little bit blind. So wisdom side provide the kaza. The knowing the reality and the long-term consequences. These all, you see, result of wisdom. Wisdom comes from analysis, like that. And with unbiased attitude. Podle neurologů, kteří studují mozek a různé dopady různých aktivit, činností a emocí na fungování mozku, tak i ti přišli s tím závěrem, že teda ti přišli se závěrem, že když člověk rozvine takový trvalý pocit soucítění nebo účasti s druhými, tak to vlastně tak se v mozku tím nastartuje takový určitý motorek
nebo taková motivace, která pak už neustává, a je to motivace pomáhat, nebo motivace druhým pomáhat, nebo jim být nějakým způsobem užitečný. A samozřejmě, jak vyplývá z té vaší otázky, kdybychom jenom seděli a opakovali soucítění, nebo jsem soucitný, tak to by nebylo vůbec k ničemu. Samozřejmě, pokud opravdu soucítění cítíme, tak je nutné, abychom něco dělali. Samozřejmě nestačí jenom sedět a líně sedět a opakovat, jak soucitní jsme, jak je soucítění vynikající a tak dále, a tak dále. To by bylo zcela nerealistické. Takže je důležité něco dělat. Pokud už to soucítění cítíme, tak je důležité s tím něco dělat. No ale potom, když se pustíme do toho něco dělat, tak tam je také důležité, z toho soucítění vyplývá jakási elán nebo nadšení něco dělat, ale tohle nadšení samo o sobě může být trochu slepé. A proto je velmi důležité, aby zároveň bylo to soucítění doprovázeno moudrostí. Ta moudrost nám dá vlastně pochopit, jaká ta situace je, a jakými činy můžeme nejlépe někomu pomoci. A ta moudrost, ta pochází právě z toho analyzování, o kterém jsme tady hovořili. Takže ještě jednou zopakuji, že je skutečně důležité něco dělat. Soucítění jenom v myšlenkách nestačí, ale k tomu, abychom mohli něco dělat, tak potřebujeme zároveň i moudrost. Moudrost, která vychází z analýzy a moudrost, která je zcela nestranná, a která vychází z toho, že vidíme realitu takovou, jaká je. Now some questions directly. Máte někdo otázky? Mic where? Jo, tamhle je mikrofon v rohu, takže kdo máte otázku? Yes. Well, Holiness, for me it's an honor to be here. I'm part of a team of 5 people coming from Cuba. Cuba? Oh. Yeah, from Cuba. And for the first time, we are here invited by Forum 2000. And we come from a nation fighting for freedom like yours. My question is, what is your spiritual message to a people that has fought for freedom for many years, 45 years, speaking rawly, and we think that your message will be very important to a nation that don't know who you are. And we would like to back to Cuba, telling to our people that Dalai Lama has a good message for them. Kursa, please do this. Nejdřív přeložím. Takže ta otázka byla, je mi velkou ctí, že tady můžu být. Přijel jsem z Kuby, celkem jsme přijeli 4, byli jsme pozváni konferencí Forum 2000, abychom sem přijeli, jsme tady poprvé letos. A moje otázka je, jaké poselství byste poslal lidem, kteří bojují za svobodu již po mnoho let, po 45 let a více, a vy sám také pocházíte z národa, který stále ještě bojuje za svou svobodu, tak jaké poselství byste takovým lidem poslal? Co bychom mohli my jako odvést zpátky na Kubu jako poselství od jeho svatosti Dalaj Lámy pro ty lidi, kteří tam bojují již déle jak 45 let za svobodu? You know, in past century, there are big differences. Early part of the century, and even for the mid part, for the mid century, and later part of 20th century, I think there are many, many positive development happen. So then, the totalitarian system. You see, start from Moscow, Bolshevik Revolution, the Lenin, as I mentioned earlier, Lenin, you see, too much. I think Marxist ideology, very good.
There are really good part there, but then Leninism, too much of tight control. So unfortunately, all the communist socialist countries, you see, that sort of tight control, that tight control developed during war, civil war. And soon, and then also, you see, the First World War, and I think during First World War, you see, the certain movement, you see, start. Then, after Lenin, Stalin, the Second World War. So those wartime, this certain method, tight control, suspect, and close censorship, these things, right? Censorship, these things. So that, unfortunately, become part of this socialist, communist country's system. That's unfortunate. But within the century, that changed, changing. Former, the Czechoslovakia, also the totalitarian system changed. Mainly like Havel and some other change, not by force, but by sort of the common sense, I think. So it changed. Now Cuba also, you see, comparatively, now changing. So now these things I usually describe struggle between power of gun and the power of truth. So short term, power of gun is much more decisive and powerful. Long run, power of truth, much, much stronger. So people who under difficult circumstances must keep your spirit, your hope, your determination. And in some cases, maybe a little more patience. You should not let, because under emotions, that should not do. As I mentioned earlier, analyze the situation. Then how much you can move. Sometimes you see difficult move, but with firm belief, power of truth, long run will win and keep your willpower with some patience. Okay. That's my view. Of course, ultimately, you have to take decision. I'm just Kasoda. Just to share my view, that's all. Yes. No, vlastně ty potíže, kterým čelíte vy a lidé na Kubě, jsou podobné jako potíže, kterým dodnes v mnoha zemích lidé čelí. Vlastně kořeny jsou všechny v minulém století a začalo v Rusku, jak jsem tady zmiňoval na začátku, tím leninismem, kdy se ty skutečně dobré ideály marxismu jaksi nepodařilo prakticky aplikovat a kdy vlastně se k té aplikaci přistupovalo násilně a vlastně se to proměnilo v násilný a v utlačitelský režim. A potom ještě do toho hrály roli další síly, kdy došlo k první a druhé světové válce a kdy celkově to celé prostředí bylo velmi násilné. Bylo zde velmi mnoho útlaků, násilí a násilných sporů. A to nějakým způsobem potom zůstalo ve všech těch režimech, které z toho vyšly, ve všech těch režimech, které byly komunistické nebo socialistické a vlastně na mnoha místech dodnes se tam s touhletou násilnou formou udržování režimu potýkáme. Ale na druhou stranu od té poloviny, nebo v té druhé polovině minulého století jsme také viděli, že na mnoha místech došlo k velkým změnám. Například tady Česká republika nebo bývalé Československo je toho velmi dobrým příkladem. Vidíme, že tady vlastně ke změně došlo, ale ne násilným způsobem, ale na základě
základě konsenzu, že se to podařilo nenásilným způsobem. Hovořili jsme tady o prezidentovi Havlovi a jeho zásluhách na tom a to je, myslím, pro všechny velká naděje, že je to možné. Tady i v jiných zemích se to tak stalo a věřím, že i na Kubě i teď dochází ke změnám a že brzy dojde ke změnám ještě větším. A je důležité mít na paměti, že jsou takové dvě síly, které vždycky fungují zároveň. Jedna z nich je síla zbraní a druhá je síla pravdy. Ta síla zbraní může vypadat, že z krátkodobého hlediska je mnohem rozhodnější a účinnější, ale z dlouhodobého hlediska můžete vždycky vsadit na tu sílu pravdy, protože ta pravda vždycky nakonec vyjde najevo. A tak co bych vám doporučil, nebo co bych poslal za poselství, je vydržte ještě, nestrácejte své odhodlání také, ale nestrácejte trpělivost. Ještě budete potřebovat trochu trpělivosti. A jak jsem hovořil o tom tady během té celé přednášky, nenechte se zvyklat svými emocemi, vždycky zachovávejte chladnou hlavu a skutečně analyzujte, co v dané situaci zmůžete a co nezmůžete. Takže vám přeju ještě vám přeji nadále odhodlání a trpělivost a věřím v to, že brzy dojde ke změně. Ovšem to rozhodnutí, co budete opravdu nakonec dělat, to je na vás. Já tady jenom takhle radím, nebo se s vámi sdílím svoje myšlenky. Next question. Další otázka. Question. Yes. Yes, there. Hello, sir. I have a greater and a lesser question. The greater question, will you share with us a treasured memory from your life? The smaller question, may I correspond with you as Havel did? Correspond there. What? What was the second question? The second question, may I correspond with you as Havel did? Oh, yes. Tak mám dvě otázky. První otázka, můžete se s námi podělit o nějaký příběh z vašeho života. A druhá otázka, mohl by jsem si s vámi dopisovat tak, jako Václav Havel. First question, could you please share a story from your life with us? Kosa. Oh. I don't know. I come from, I think, most important part, I come from very, very remote, small village. My mother, illiterate, farmer, but very, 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 very kind mother. So I received maximum mother's affection. That I always consider very, very fortunate. Then came to Lhasa with name of Dalai Lama, study. And early part of my study, till I think 14, 15 years old, I remain very, very lazy student. And then around 14, 15, then I pay more attention for study and also practice. Then eventually, my age 24, I become refugee, stateless. So now 54 years passed. But that refugee life, very helpful. Now communicate with people, much easier. When I was in Lhasa, as I mentioned earlier, I myself remained like prisoner with name of Holy Dalai Lama. So that's my story. Mm.
Co se týče toho životního příběhu, tak jsem se narodil ve velmi odlehlé malé vesničce. Moje maminka byla negramotná, ale byla hrozně laskavá. A dodneska si vlastně nesu v srdci tuhle laskavost, které se mi od ní dostalo. Dostalo se mi maximální lásky a laskavosti od mojí maminky. A to si doteď nesu v srdci. Potom jsem odešel do Lhasy, a tam jsem se učil, tam jsem studoval. A asi až do 14 nebo 15 let věku jsem byl hrozně líný student a nebavilo mě to. Potom, když mi bylo 14, 15, tak jsem začal jevit trochu větší zájem o to studium a také o praxi. No a potom ve 24 letech jsem se stal uprchlíkem a teď už 54 let žiju jako uprchlík. Ale musím vám říct, že ten život uprchlíka, že na tom něco je dobrého. Například pro mě je mnohem snazší se setkávat s lidmi. Jak jsem o tom mluvil dřív, jak už jsem o tom dneska dříve hovořil, když jsem byl ve Lhase, tak jsem tam byl vlastně jako takový vězeň. Byl jsem tam nějaká svatá bytost zavřená někde, oddělená od ostatních. A tak teď, když jsem uprchlík, tak mám vlastně mnohem víc příležitostí se s lidmi setkávat. Tak to je můj příběh. Now last question. Last question. Poslední otázka. Jak a kde je největší pravděpodobnost, že dosáhnu, no nebo všichni tady dosáhneme osvícení, aby jsme mohli pomáhat druhým? What is the probability that all of us here will attain enlightenment so that we will be able to really help all beings? When is it going to be and how? And if there is a probability? I think firstly, I want to respond. According to theistic religion, we all created by God. God, infinite love. So we all have sort of seed of love. Because God as creator, almost as a father, so usually children carry some sort of genes from father, isn't it? So we all have some sort of nature of God. And some seed of compassion already there. So therefore, the old theistic religion, Christianity, Judaism, Islam, many different Hinduism, who ultimately accept the Creator. So, wonderful teaching. Then non-theistic religion, one very ancient Sangha philosophy, Indian tradition, I think earliest sort of tradition, I think over 3,000 years. And then Jainism, then Buddhism, these three non-theistic religions believe law of causality. So all accept the real nature or ultimate nature of mind is pure. So Buddhism say that the pure nature of mind is Buddha nature, Buddha seed. So from that viewpoint, all sentient beings who have mind, Buddha nature there. So particularly, your case, young, long future, much longer than my future. So if you pay more attention about inner value, and accordingly, because of that, pay more attention or more effort, I think in your lifetime, I think you can be
Kasoda, really compassionate and a dedicated, useful human being. One dedicated, useful lady. So very good. And then here, I want to share, as I mentioned earlier, when is it a classless society? At that time, no concept of leadership. Then human population increase. The farm system then start. Then ownership, my place, my farm. Then some mischievous activities happen. So the leadership come, concept of leadership come. At that time, no education. So in order to become leadership, the main factor is physical strength. So that start male domination. So then eventually education develops. Education brings more equal, male and female. Now we are 21st century. As I already mentioned, existing education not adequate. We need more effort to promote human affection, human compassion, human value. So here, biologically, female have more sensitive about others' pain. Some scientists is examine one male, one female, seeing or looking one sort of movie, a person. I mean, go through very painful sort of experiences. So the response from male, less. Female, much more stronger. That's a biological factor. So, now our effort promoting human compassion, not only human brain, but human warm-heartedness. In this field, female should take more active role. Firstly, provide maximum affection to your own children. Then in the society, I think non-violence, these non-violence also compassionate act. So these should promote by female, I think more logical. So you, and later, I think one female, really dedicated female, significant contribution regarding sort of promotion of happier human society. So please think that. So happy human society is first step to achieve Buddhahood from the Buddhist viewpoint. So any sort of noble goal must achieve step by step. Instead of talking the Buddhahood, I think firstly our immediate sort of problem on this planet. See, we have to think seriously. Okay. Do you agree? Some sense? Oh, good. Thank you. Thank you very much. Ore.
Tak já na tu otázku nejdřív odpovím z hlediska náboženství, která věří v Boha, nebo teistických náboženství, jako je křesťanství, islám, judaismus a další formy náboženství. Tam věříme, že jsou všechny bytosti stvořeny Bohem a Bůh není nic jiného než věčná láska. A to znamená, že každý z nás, protože jsme jeho stvořením, v sobě máme ten zárodek nebo semínko té věčné lásky nebo božské lásky. Máme to tak říkajíc v genech, když je Bůh náš otec, a proto je pravděpodobné, že se v nás tohle semínko ve všech probudí, jako odpověď na tvoji otázku. Potom z hlediska neteistických náboženství, jako například starých náboženství nebo filozofií Indie, starších než 3000 let, potom dále buddhismu a také džainismu, tyto tradice nevěří v Boha stvořitele, ale jejich základním principem je přesvědčení o zákonu příčině a následku. Ale i tam tím základním předpokladem je, že ta prvotní přirozenost všech bytostí, které mají mysl, je čistá. A že jejich přirozeností je podle buddhismu například buddhovská přirozenost. Že jsou všichni ve své podstatě buddhou. A takže i z tohoto hlediska je odpověď na tvoji otázku, ano, pravděpodobné to je. A teď, co se týče tebe, ty jsi mladá, máš před sebou mnohem delší budoucnost, než před sebou mám já a mnozí z nás tady. A tak se snaž ve svém životě opravdu rozvíjet to, co je v tobě dobré. Aby si byla dobrým člověkem, aby si byla druhým nápomocná, aby si v sobě měla soucítění a pečovala si o druhé. A věřím tomu, že se to podaří, že z tebe bude takováhle skvělá dáma. Jak jsem na začátku tady hovořil o té pradávné společnosti, kde ještě neexistovalo žádné rozdělení na společenské vrstvy a třídy, tak tam taky neexistovalo žádné vedení, nikdo nemusel nikoho vést. Ale potom velmi rychle k tomu došlo, potom začalo taky vlastnictví a ta společnost se začala různě vrstvit a také vlastně začala potřeba toho, aby někdo vedl, nebo aby byl nějaký vůdce. No a tenkrát na začátku tím jediným předpokladem k tomu vůdcovství byla fyzická síla. No a tak došlo k tomu, že vlastně lidstvo začalo být vedeno, nebo to vedení bylo dominováno muži. Potom, když mnohem později přišlo také vzdělání, tak s tím vzděláním zároveň přišla větší rovnost nebo rovnoprávnost mezi muži a ženami z hlediska toho zastoupení právě v tom vůdcovství nebo vedení. Ale stále ještě to není adekvátní, jak jsme hovořili o tom, že ten vzdělávací systém vůbec není adekvátní v současné době na světě, tak i z tohoto hlediska. Hovořili jsme o tom, o té potřebě základních lidských hodnot, potřebě laskavosti a vlastně je přirozeně dáno, ale i to potvrzují vědecké výzkumy, že ženy jsou mnohem citlivější, mají mnohem větší citlivost vůči bolesti nebo utrpení druhých. Jednou například prováděli věci takový experiment, kdy se na videozáznam nějaké události, ve které někdo procházel velkým utrpením, dívali muži a ženy a tam statisticky z toho vyšlo velmi jasně, že ty ženy mnohem citlivěji reagovaly na to, co tam viděli, na ty bolesti druhých, než muži. No a proto si myslím, že je vlastně logické, aby právě v tomhle prosazování základních lidských hodnot, prosazování dobrosrdečnosti a laskavosti, aby právě ženy měly tu vůdčí roli nebo významnější roli, významnou roli. Asi by to bylo více logické než u mužů. Takže na závěr bych chtěl říci, že ti přeju, aby z tebe vyrostla opravdu nápomocná, užitečná mladá dáma. A důležité je, aby nejprve lidé byli vůbec šťastní. Takže o budhovství možná můžeme mluvit někdy jindy, ale nejprve je potřeba, jako musíme jít krok za krokem. Takže proč mluvit o budhovství, když lidé okolo nás nejsou ani šťastní? Tak by bylo dobré, kdyby si mohla přispívat, co nejvíc můžeš k tomu, aby lidé byli šťastní a potom tím dalším krokem možná bude někdy to dosažení budhovství. Oh yeah. Thank you. Good night. Good night. Dobrou noc.
Thank you. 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 제가 매다. 제가 먹었지.